Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze City Skylines a my budeme muset vyřešit tady tuhle tu příšernou dopravní situaci. Dostali jsme radu, jak se s tím vypořádat, a to tak, že kompletně odstraníme semafory, což teda jako v reálném světě by asi moc dobře nefungovalo. Naštěstí tohle je pouze hra, která navíc nemá nějaké kolize nebo bouračky nebo nehody a takovéhle věci. Takže si myslím, že s tím jaksi žádný problém nebude. Tak pojďme na to. Tady máme teda ten semafor. Ten můžeme buď to takhle vyklikat různě na všech křižovatkách a takhle. A nebo pak tady máme options nebo menu prostě nějaké. A koukám, že si můžeme i různě dostat do podzemí a do nadjezdu a takovéhle věcí. Tady máme statistiky, 164 křižovatek, myslím, že 29 se světly, 135 bez světel. Aha. A tady máme pak, můžeme přidávat i resetovat, a nebo všechno odstranit, takže všechno odstraníme a vidíme, že nám zmizela všechna světla, tak když to pustíme, tak se samozřejmě všichni rozjedou hnedka. A ono se to může zdát jako jeden velký chaos, ale evidentně si s tím tady poraděj sami. No, jak říkám, ještě, že se tam nebourá. Tady máme záchranku, co nám... Ježišmarja, někoho vezou. Chudák, tam někdo v obchodě skolaboval asi. Co to je za obchod? A teď ho zavřeli, Megastore. Někdo umřel a zavřeli Megastore. What the fuck? Co se stalo? Tak, to je jedna věc. Ježíš, tady nám hoří ještě. Dobrý, no tak tady nám to umírá, hoří nám to. Další věc, která tohle to musíme taky vyřešit. To je katastrofální tady ta situace tady s tím. Takže, uděláme to následovně. Postavíme si zde tuhle tu upgradeujeme, to je taková ta šestiproudá, jasně. Takže to si ne. Takhle, to si upgradeujeme zde. Tak, pak dáme teda tuhle tu jednosměrku, kterou upgradeujeme tenhle kruháč, výborně. Jo, akorát, aha, oni se nám tam udělali znovu ty semafory, no, tak to zase odstraníme, tak. Dobře. Tím jsme jednak tady zvětšili teda tu silnici. Ale ještě uděláme tohle z toho. Tak. Tak. Aby případně z těch kruhá... ještě musíme vypnout ty semafory. Aby případně z těch kruháčů teda všichni mohli jet tam, kam chtějí, že jo. Přece jenom, když přijedou odsaď a budou chtít jet tady do téhle oblasti, tak nepojedou přes tohle sto, že jo. To by bylo fakt zasekaný celý, takže ten kruháč, takový obrovský megakruháč. Čužáme takhle křižovatku přes to, která půjde přes něj. Bude navazovat. Jak to půjde silnice, tady dáme nadjezd a pojede to přes to a pojede to dál. No. A co dál? Tady to musíme nějak zastavit ještě. Tady to hezky vrhá s tím ty baráky. Dobře, tak a ještě jsem si říkal teda, že bychom mohli tady udělat, jsem si chtěl udělat takový sjezd z tohohle. Pa, sjezdy máme kde? Sjezdy máme tady. Tak. Máme tady. Takhle, co? Už to můžeme zvednout. Už to můžeme zvednout, asi lehce. Ještě to zvedneme. To už by šlo. Ale už to jde dolů. A
Navážeme to. Už to nemůžeme navázat. Tady jenom doprava nebo doleva. Čka, to navážeme trošku jinak. Ja. Točíme si to. Tak. To je dobrý. Máme to ale dolů. Jo, no to je zase moc, to je moc strmý, to jsme zvýšili možná moc zbytečně tady. Tak. Jo. Jo. Ne. Ne. Ještě odstranit. A už dolů. Tak. Tak zhruba. Je to takové zakřivené celé. Ale bude to takový sjezd, pokud teda fakt vyloženě někdo bude chtít jet sem. Ale zase tady jsou semafory. A Tahle malá silnička, to jsou jenom ty lonstvy, tak to tady bude stačit, co musím dělat. Budou sjíždět, pokud budou chtít jít hnedka sem. Trošku usnadnit, ulehčit tu dopravu. Tady už se to teda, tady to úplně zmizelo, ta doprava. Tady vůbec nic není teda. Zvláštní. Ještě jsem se chtěl kouknout na autobusy. Ty bláho, tady je narváno, samozřejmě škola. Škola 440 studentů, to není moc slavný. Tady, co nám to tady všechno chybí? Málo vzdělaných pracovníků, Jak jsme na tom jakože s nezaměstnaností? Ne, to je, jo, tady, 4%, no tak to je krásný, to se nám podařilo snížit teda neuvěřitelně. Další věc, kterou jsem chtěl udělat. Ještě jsem tam viděl tu sanitku. My jsme bez toho, bez nemocnice. Tady teda, jaksi naše zdravotnictví je v pohodě. Takže, teda aspoň na tomhle ukazateli. Tady teda máme dvě nějaký ty kliniky nebo něco. A tady nemáme nic. Tady bych teda chtěl postavit tohle, což jsem si říkal, že by se... Nádherně se to vleze sem, úplně přesně ideálně, tak to tam asi dáme, ale zase si říkám, jako máme to plný, a to je kapacita v podstatě, jenom to vlastně, kolik můžeme vyléčit lidí, kdyby bylo náhodou jako nemocných. To, že to máme plný, neznamená, že naše zdravotnictví je na dobrý úrovni, to spíš asi je odraz v tomhle ukazateli, že máme 66% průměrný zdraví, no. A jak to postavíme tady? Z toho budou všichni úplně nadšený. Já jsem z toho taky nadšený, to stálo zase strašně moc peněz. Máme nemocnici, bude hnedka u metra, takže jako... Ale ta dostupnost je úplně... co si můžete přát víc, jako... Metrem se tam dostanou odsáď. Sem krásně, jo. Hnedka tady staví autobus u toho. No tady taky staví autobus. No, ježišmarja, taková dostupnost. Možná bude třeba asi... Tady zase hoří. Tady strašně furt hoří někde. Ale jak to všechno upgradeuje. Možná bude třeba taky ty hasiče, ale na to nejsou peníze, že jo. A autobusy další, protože ty zastávky jsou přeplněný. Kudyma to vedu? Kudyma? Tady. Přeplněný. Jo, vidíte to, ten busák to sjíždí tady rovnou. Ué, cože? Pičkej. Neposrali jsme to nějak náhodou? Ne, dobrý. On jede odsáď. Sjede tudy má. OK, jede sem. Jede na univerzitní, jede sem. A jede zpátky. Jo, dobrý. Neposrali jsme to. Tady už ho máme, autobusáka.
Superku. Hele, ale tenhle jede tu dima. To je zajímavý. Oni si každý nějak jako volí svoji trasu. Nevím. Další věc. Tohle z toho projekt, který už jaksi asi odstraníme brzy. Protože to chce nevzdělaný lidi. A my jaksi nevzdělaný lidi moc nemáme. Nebo jak jsme na tom vůbec se vzděláním. 23% nevzdělaných, no. To je do. Ale furt je to míň. Jenom 5% vysoce vzdělaných, největší procent tvoří základní, střední vzdělání. Dobře. Se budou zase navzájem osučovat tady zvenková vidláci a tady měšťáci. Takže tyhle ty čtvrti asi brzo zbouráme. Zase ono nám to vytvoří docela slušnou nezaměstnanost, si myslím. To je hodně to blbý. No. Kolik nám to vůbec vydělává peněz, tenhle průmysl? Průmysl nám vydělává... Jo, je to income. 2500, no tak to je krásný. Víc než kanceláře nebo podobný ptákoviny. Nám vydělává dokonce než tyhle ty větší obchody. Jako průmysl je sice, je tam málo lidí, ale prostě vydělává. No tak, o průmysl. Lesnictví a zemědělství. No, to asi necháme. Možná jak budeme rozšiřovat, tak bychom tady udělali takovou, to jsem dělal, když jsem si hrál sám, ze začátku, když jsem to koupil, tady jsou taky činžáky, tak jsem si udělal takovej test, nebo takový prostě takový, takovou oblast, takový městečko, takovou vesničku, nebo takovou to nebylo taková, fakt městská oblast, kde jsem neudělal školu vůbec, takže tam byli nevzdělaný lidi, no. Protože hnedka vedle bylo zemědělství, že? Takže jsem jaksi doufal, že by teda to mohlo nějak fungovat takhle. Ono to takhle nefungovalo. A měl jsem spoustu nevzdělaných lidí a spoustu nezaměstnaných zemědělců, nebo prostě to zemědělství stejně tam lidi prostě nepracovali, že jo. Což bylo zvláštní, jako vedle obrovská oblast plná těch, plná nezaměstnaných lidí, nebo prostě lidí se, kteří neměli vzdělání žádný taky. No a hnedka na to prostě za rohem, za bukem obrovská zemědělská oblast, která hledala nevzdělaný lidi. No a jaksi ta hra si nedala 1+1 dohromady a nevím, jak to nefungovalo. Což mě teda trošku překvapilo, no, abych pravdu řekl. Tak, tady opět děláme projekt, který tady plánuji na... Můžu to jako otočit? Nemůžu to otočit, co? Který tady plánuji za pochodu. Ale on to pokryje docela slušnou oblast. Ale nemá to elektřinu, nemá to... Vodu to má, my jsme tady udělali vlastně vodu, tak to je fajn. To ještě doplníme, tak elektřinu to nemá, ale to vůbec co? To vůbec nevadí, protože my ji tam zavedeme. Ne, no to... Tak...
To bude možná ještě chtít přestavit. Uvidíme. A tady si totiž postavíme, co? Tady si postavíme takhle tyhle ty obchody. Jsem tady plánoval, že jo, takovou obchodní čtvrť. No a tady, tady si postavíme teda domy. Ještě bych tady udělal jeden parčík takový někde. Někde tam udělám ještě parčík a bude. Dobře, dobře, poptávka teda je. Poptávka je slušná, dopravu jsme vyřešili, co tady, jak se to vyřešilo tady vlastně. Tady jsem to taky chtěl, tady jsem to taky chtěl celý upravit, protože tohle je příšerný. To je normální velký. Tohle to je hrozný. Tohle ta ulice dostává pekelně zabrat. A já potřebuji pak vymyslet nějakým způsobem, jak to odvíst tu dopravu. Odvedeme ji přímo z kruháče na tohle. Že bychom to... A pak si to vyzkoušíme. Já si to prvé vyzkouším, aby jsme zase neutratili příšerně moc peněz. A příští epizodě to postavíme. Teď jsem se chtěl ještě zkontrolovat. Odpadky v pohodě, tohle z toho prázdný 49%, dobrý. Tady oni schání taky vzdělaný lidi, ale co ty, tady prostě, není tady střední škola, ne? No je tady střední škola, že jo? Kde je škola? Není tady, počkej, tady není střední škola. Je tady, no tak, ježišmarja. Ale je tady, až. Ale plná střední škola. No, to je zajímavé. To je zajímavé. Tady bude muset ale postavit i základku, že jo? Protože, jasně, tak je tady univerzita, ale to jako na základku pojedou zase tam a spa... Aha, to musí být taky samostatný ty části. Takže tady myslím, že bychom mohli postavit někde základku. Tady bude taková hezká oblast, to bude jak takový sídliště klasický, typický český. A budeme tady mít základní školu, která stojí kolik... 10 000. Já jsem chtěl postavit ještě park, který jeden, tak to uděláme takhle naproti. Naproti tomu parku bude škola. Takhle. Děláme tam ještě jeden parčík. Kam si děcka budou moct chodit hrát. Playground. Small pro. Taky zabere spoustu toho. Tak. Se mi strašně líbí. Jsou úplně nadšený 90 plus 90 happiness. A postavíme tady. Teď to tady zastavíme. Budu ještě šťastnější. To celý zastavený barákama. A elektřina. Jak jsme vůbec na tom s elektřinou? Ale klesá to trošku. Ale nám naštěstí teďka to vyrovnávají ty spalovny. Takže dlouho jsme nemuseli nic jako dělat, nic stavět, žádný ty elektrárny. Máme i dostatek vody a tohodle všeho, takže to je paráda. No, škola se hnedka zaplnila, základka. No, to bude za chvilku potřeba postavit druhou. Takže tady se nepostavilo nic. Tady by se měl postavit za chvilku nějaký baráček. Tak, jsou taky hezký čtvrti k bydlení, no, takže to je jasný, že tam se hnedka nasype spousta lidí. Tak, ještě někde nějaký obchod by to chtělo, tady takhle. Tak, tohle, super. Nějaký stromy tam necháme, to tam je takový trošku zelený. Tady ještě musíme něco vymyslet. Všechno se to upgradeuje. Tady nevím, co dáme, si zase barák ještě nějaký. Co můžeme tam postavit? Škola už je skoro plná, něco tam postavíme, něco tam vymyslíme. Jo, počkejte, ale spalovna tady. 400 tisíc, to je špatný, totiž my tady začínáme jaksi se blížit, nebo jsme se spíš přiblížili a dostali k maximu možného
maximální možné kapacity téhle spalovny, takže bude muset postavit druhou. Ale tohle se mi strašně líbí. Ta třída dlouhá. To je krásný tohle, to se mi fakt líbí. Máme naši nemocnici, univerzitu. A budeme tady muset postavit novou autobusovou trasu teda. To určitě. A počkej, elektřina, což je? Jak to, že tady není elektřina? Co se to děje? Že by jako nestačila? A máme dost přece. Postavíme další, no. Postavíme tuhle tu, to nám dá 20, ne? Řeší to problém? Problém to vyřešil. No, tak přece jenom nestačila ta elektřina veškerá, kterou máme odsaď a odsaď, ale potřebovali jsme i něco tady. Zajímavé. Každopádně to bude pro tentokrát všechno. Tady jsme to tak trošku nějak jako vyřešili. Tady se to začíná taky. Zase doprava, semafory, všechno jasně vymazat. Dobrý, super. Já to budu zapomínat. Tak myslím si, že tady se to rýsuje teda krásně. Tady jsme to tak lehce jakoby opustili, ale tady nevím. Tady už toho příliš mnoho není co dělat. Protože už jsme to tak nějak celý postavili. Tady akorát rozšířit ještě sem asi. Ale tady spíš si necháme místo pak, protože se budeme rozšiřovat tady tohle. Tady budou luxusní. Já bych chtěl zjistit nějak, jak udělat prostě z takovýhle domečků úplně takový ty luxusní. Jo. Že třeba mít tam jenom luxusní baráčky. No. Aby to byla fakt vyloženě drahá čtvrť. Tady máme Rysína. Linden, Darlonova rezidence tady. Darlon je asi v práci. No, asi jo, nikde není doma. Auto taky není doma. Můžeme se podívat, kde je Darlon? Nebo nemůžeme se podívat, kde je Darlon? Asi se nemůžeme podívat. To je škoda, to by bylo dobrý, kdyby se dalo kliknout na někde tlačítko a ono by nás to přesunulo. Akorát teda ta domácnost je taková zvláštní, protože tam bydlí 4 důchodci a jeden nějaký mladistvej, tak asi Darlon bude ten mladistvej a bydlí tam kdo ví s kým. Tak já vám děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines a příště budeme pokračovat tady v našem projektu v Thornton Heights, které ale teda přejmenujeme. Někdo tam měl nějaký návrh na to přejmenování, ale teďka už si přesně nepamatuju. Něco Blackout Heights, byl to ono. Blackout Heights. Tož by se dělo, protože tady jim zase vypadla elektřina. A víte to, tady máme ještě nějaké ty... Jo, to si budeme muset projít tyhle ty návrhy, všechny, co se dá ještě novýho udělat. Tak jo, moc vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, nezapomeňte dát like a pokud se vám líbilo, taky odběr. Tak čau.